Lukáši, vyhráli jste osmifinále poháru 3-1, porazili jste Vyškov, druholigového rivala. Na hřiště se nastoupil v 60. minutě, v 61. se strefil. S čím šel na hřiště? Tak pokyn byl jasný, no. Dát gól a nejlépe to otočit a vyšlo boj. Prosadil se pak z přímého kopu. Jak si tu situaci viděl? Já popravdě jsem ji ani neviděl, protože to jsem kopal přes zeď a přes tu věc jsem neviděl. Takže vím, že tam byla tyč, nevím, jestli to jsou rovnou od tyče do brány, nebo jestli to ještě trefilo golmana, takže nevím. Stáli jste u toho přímého kopu dva. Jak jste se nakonec dohodli, že to budeš ty? Jako chvilku jsme se dohadovali s Romanem, ale nakonec jsem řekl, že si to vemu já. No štěstí to dopadlo takhle, takže to dopadlo dobře. Letos na podzim si toho moc neodehrál. Jak je to pro tebe nastupovat spíš za B tým než za A tým? Minulou sezónu jsi byl nejlepší asistent v Dukle Praha. Tak je to pro mě těžký. Koušu to těžce, ale pracuji dál, makám na tréninku, dělám maximum a musím čekat. Doufám, že jsem si tímhle třeba řekl o více času na hřišti za A tým. Dnešním hat-trickem v pohárovém utkání si zajistil postup do čtvrtfinále Dukle. Jak velký je to pro vás úspěch, pro vás kluky v kabině? Tak úspěch to je velký. Nevím, kdy se tady naposledy postoupil do čtvrtfinále. 5 let zpátky třeba. No. A pokud se nemlím, tak z kabiny to zažil asi jenom Radič. Mladší, myslím. A my si to užíváme, no. A už se těšíme, jak ho chytneme. V neděli vás čeká Táborsko. Sleduješ zápasy Táborska, sleduješ ostatní zápasy druhé ligy. Jak to soupeře vnímáš? S Táborem je to vždycky boj, no. Je to nepříjemný soupeř a ani si nepamatuju, kdyby tam byl nějaký třeba jednoznačný výsledek, většinou je to o gól a bude to náročný zápas, tak jako dneska je lépe střelit první branku. Myslím, že může být klíč. Dnes jsi vstřelil 3 góly, ten poslední byl z penalty. Jaký to byl pocit, když si pak běžel k fanouškům a odhodil si dres? Nepopsatelný, ještě jsem to vlastně v Moží nezažil a asi před zápasem bych tomu ani nevěřil, kdyby mi to někdo řekl, že se to takhle stane. Díky za rozhovor. Děkuju.